Barec lidi, vítá vás Viny u své herní série ze hry Battle Block Theater. Mám tady i svýho speciální hosta, který je tady furt prazí. Asi za to bude brzo odměněn. Ani vás nepozdraví, vidíte, jak čau, je to vychovaná. Čau, čau. Tak jo, pustíme se na to. Budeme tady u druhá kapitola, čtvrtý díl. To se napovědá v tom minulém díle. Plnit na pár pokusů. Tak. Jenom si nevíte, tak já jsem ten frajer s obvazem na hlavě. Tak, tady nám přibývají krabice, které můžeme posouvat a můžeme s nimi i skákat a umístěvat se je do vzduchu. Jakoby to už nebylo málo, že? Tak. Jej, tady jsou nějaké krabice. No, že ty to zahoď a pustíš je ven a oni pojedou a... Tak musíš jí taky uhnout. Jeď se mnou. A jste jinak na mě. No. Tak jo, spodem asi jdeš, spodem. Počkej, ne. Tak jo, vlastně, to by šlo, že? Co se to tam děje? Nevím. Ale když to zkusíš skočit tam... No, jdeš no. Tam? Jako, co s tím, jako? Tam je, tam podle mě je ta schovka na diamant. No, já jsem si to nezdá nějak. Mě se tam nechce, píš tam sama. Dobře. No. Šikulka. Proč? Proč? Já jsem myslel, že už to skončí. No. Tak, jsme tu. Jdi opatrně, jo? Znáš se. Hej, já jsem nejsem tak hrozná. Ne. U ní. ty kraso. No, tak to je. Dobře, no, ty kraso jsem teda já, jo? Ale zkusím vzít ten diamuš, jo? Tak. Počkej, jdou nahoru? Já se podívám, co je dole. To bys mohl, že? Jo, to bys mohl. Takovou se spíš prostě děláme. Já to vezmu. Ne. Au! Tak počkej, začal mít krabku. Tak jsem ti dělal rozmáčku. Stoj, ne? Skoč nahoru. Chceš krabku? Aha. Uh-huh. Pořádně natáhni. Mám. Děkuju. Jdeš první. No, tak skáč, tam bude někde ten diamant, no nic. Jo, počkej, já uhnu, jo. Spadneš. Speciální level, že by? Aha. Bacha. No, bacha na co, nic nevidím, nebo neskačný, hm? Tam je exit, nic toho jsem si nezpustal. A já jsem tady tak trochu seklý vpravo nahoře. Máme skoro, ne, tady klubičko vlevo. Už mám, klubičko mám, tady jsou ta šedivé diamanty. Ještě jeden. Kde? Mám všechny. Dobře mi, dobře. První level, hotovej. Já jsem tak dobrý. Hele, víš, že samochvál smrdí z to, že jo? Trošičku. No, smrt nechceme. Moje. Oni, ty solisto. Co je? Jdeš nahoru? Veš? Ja. Ty krás, teď jsem se lekla. Tak
To si mě čekali. No něco takového jsem možná čekal. Jak to? Vacha. Já jsem nahoře. A jak jsi tam dostal? No skočil jsem doprava na tom ten a mě to odrazilo. Aha, ale tady ještě někdo dostaneš tam? Jdeš tam? Jo, mě to odrazilo úplně blbě do toho přímo. No dobře no, jsem strašně moc čikovný. Tam ještě diamantovou? No, až se to otevře. Měl bys to posunout? No, jsi to posunul furt tak náhodně, nevím, jsi nějaký systém. No to je doba. Hele, hele, ty si tam můžeš jít sám, jako. Ne. Dobrý, dobrý, já jsem v pohodě, já jsem v pohodě. Tam jeden na druhý diamant. Obětujem ho. Obětujem ho. Tak já čekám tady. Ty jo, ty máš štěstí. No to jo. Počkej, bacha. Já vidím. No. Převaz, kam já vlez. Čekám. Aha, počkej, víš kousek dál? Přivoláme si lodičku. Hop. Jak to, že to by to nehodilo tak jak mě? Se střelíš nějak z dálky? Ještě jednou to hoď. Počkám, až to vybuchne a třeba už bude mrtvej. To tvoje salva. Aha. Aha. No. Dobrý, dobrý. Ne. Tyjo, ještě byl někde exit, tyjo. Promiň. Dobrý. Nemůžeme být tak dobří. No, my jsme... Ježišmarja! Já jsem spavně... Tak to... Tyjo, to je ale... To je ale... To je hustý kostky. Vykutá ale na... Počkej. Jako já, co? Ty si pohni. Tak to bysme ani... Tyjo. Sakra, tyjo. Ty ale tak nejde tam nějaké místo. Na těch zvířatech, nebo co to je. Hop. Přivali lodičku. A nehybej se hlavně, děkuju. Já se nemůžu chytnout. A já jsem možná tlačítko. No to je ono. Už by se měl stačit. A to druhé možná sejmu. Aha. Já to se tam mávám na ledě. Protože mě to omráčil ten tvůj disk, že jo? Šikovně hozený taky, že? Tak jak jinak? No nešikovně. Ty případe. Já se
No, protože ty jsi mě blokla, no. No. Tak já se z něj zbraně budu ho zaladěvat. Tak ho zaď dolů. Do té vody ho zaď. Ale jak, já nevím jak. No, tak přesně, na vody. Co to je? Jak to tady bylo? Jak jsi spadl do vody, nebo co jsi se spadl? No, protože ta kostka nějak se byl vypuhla. Aha. To je blbý, protože... No, tak to ještě bude sranda, vážení dámy a pánové. No. Tam se většinou nějak dostaneme, ale... No, prostě ty levely vypůjí. Aaaa, ty taky, ty jsi to taky schytala. Protože jsem nešla na čas, já když je tako, se nikdy nedržuju a ono to pak vyjde, víš? Tady jsem se zdržovala. Jdeš po něj? Já se snažím. Tak, asi počkám. Je to menší, myslím, že menší, když je ta obrovka větší, tím je to horší. No, tak musíš počkat, než úplně tak moc napřed být. Když jak se to zkoušelo, no, tak jako... musím se čekat, no. Hop. Tak pláží. Tyš. No. Já dělo chlapa líbat nechci. Jdeš pryč? Myslím, že jo. Hele, co bylo? Brž, jo? Dobře ty, jo. Nezemřeš? Tak nesmím ani jeden zemřít, jo, takže. Čekej. Co se bojím tady? Se docela bojím hodně. Jak to mám jako udělat, řekni. Nevím. Lez do exitu? Mám lez do exitu? Jo, asi jo. Aha. Já se bojím. Já jsem měla zabít, asi možná prvé. To mělo být skončit to, ne? Jakože konec levela, jakože jsme to dali. Když to nestihneme. Jo. Jo? Tak jo. Tětě, vidíš. Aspoň něco. Fuh. Já jsem měl umřít, ale aspoň mě nesmí dostat. Předtím jsme taky, já jsem dostal, když jsem umřela a byl to už povedený. Asi nevím. Čas nemůžem tam zůstat, no. Tak, tak to vlastně zablokujem. Čekaj, nebo to tam ještě tohle? Já myslím, že jo. Ne, tak ne, už tam skočíš takhle. Jo. Chci bojovat. Tak to bylo podlý. Tak ty zmřela? No, on by tady skočil na tu kostku jednou. Jasně, táhni mi to po hlavě. Aj. Jako tam, pryč. Promiň, promiň! Co blbneš? Já jsem chtěla zkusit, jestli mám tady to. No. Já jsem se nedíval, jestli jsem tu. Jsem zvědět, že to třeba zarazí mi nejen to, víš? Ty si tu zbraň musíš vlastně někam pryč, protože ty jsi vlastně nebezpečná. Aha. Tak... Musíš jít loď, no. No, já vím. A jde to dolů, já přilákám. No, já už šťouchni, už. Ježiš. No jo. Jdeš? Tak
teďka nemusím, ne? Jo, ty jo, jo. Já si počkám radši ještě jednou. Aha, radši jo. Hop, ty hop. Jo. Já se bojím. Počkej, až tady ten. Pojď, pojď. Akorát mě něco, jo. Jo, dobrý. Počkej, jak na to musíš přeběhnout? Seskoč! Chápeš, jo, my jsme seskočili, já bych tam to. Ty máš tak malý reflexí, ty jo. To je strožný. Hej. Tak jsem to nepochopil, no. Dala. Můžeš s nima něco udělat? Tak ty mě zmrazí bez tak, no. No tak nestojíš na hlavě, no. Takže zmrazíš, tak... A když to házíš furt, tak no. Taky dobrý. Šikolka. Nech mě bojovat. No. Vidíš, jsem mrtvej. Proč? Proč? Co jsem ti udělal? Já to nevím, že se tak rád koupíš. Špatný tlačítko. Ty jsi teda šíša. Ty to teda ne, jako, to si. Tak je krásně sejmu. Jo. Dobře, malo jsem řekl taky. Přiznávám. No. Tak uhni. Ani už tam nehlasím. Já už nevím, co mám teďka za zbraň. Tak nepoužij. Píšiš, ta loď, ty ho se nezapálí, což je ale divný. Yeah! Máš ještě ne? Nebo tak já poběžím a ty mě pak otevřeš, no? Abych dopadl tam, jo? Jo, moment. Pomalé, musíš dřív. Jo. Jasně, nech mě tady, v pohodě. Tak. Hop. Bude teplá. Co? Tak zkouším vodu, ne? Jo, jo, je to plán. Tak, teď mě mohla umořat. Jo. Kudy teď? Kam teď? Proč? Proč? Já nevím. Tak možná by to šlo, ne? Mám to. Naše, přijď to. Co tam je? Co je tam? Nevím. No, doufám. Kde? Ale já nedokážu vyskřenit ty první. Já tam jdu.
Jarara. Jak všecko? No. C? No, protože jsi vynechala sami diamanty. No, ale já nevím, jaký čas to vzali. Asi půjdeme nakoupit nějaký další potvory a ukončíme díl. Ještě si dáme fight mezi sebou potom, co ty na to? Něco... Je, Godzilla! Oh, Godzilla s třeba očíma! Je, to nechci. To jsem nechal. To bylo omyl. To tady. Ten je trapný. Já už tam ke mně. Bum! Tak co? Je. Myslím, že asi budeme ukončovat epizodu. Akorát si zvolím nějaký nový skin. To je nějaká zbraň na blízko, ani ne, že? Jo, tady. Vem si týpka, co pije. Dáme si fight, jo? Last man standing, pojď. Jako teďka, jo? Ne. Vyhláš ty víčky jako... Vyhrál jsem. Tak jo lidi, díky za zhlédnutí, určitě dejte like nebo odběr, pokud se vám video líbilo. Příště budeme pokračovat tady 2.7. Pokud nebudu do té doby pořád zmražený. Tak jo lidi, mějte se hezky, nazdár. Čau.